Milí přátelé, je pomalu čas, aby jsme zahájili další přednášku. Rád bych pozval na pódium paní magistru Helenu Bartošovou. Bude vám v podstatě vyprávět, více než přednášet, o svých zážitcích ze své terapeutické praxe s pacienty, kteří přišli za ní, aby si vyléčili například pochroumaná záda a skončili u toho, že problém pochroumaných zad nelze vyřešit zdaleka tak snadno, jak si mysleli, a je potřeba celostní náprava, kde narovnají svůj přístup k životu, aby mohli jít dále tou správnou cestou. Ještě jednou dobrý den. Já se zařadím dnes do té plejády přednášejících s tím, že v úvodu bych asi neporušila svůj starý zvyk, což je, že když vždycky chystám nějakou přednášku pro někoho nebo svoji, tak mám takovou vnitřní potřebu říct lidem, proč zrovna toto téma, proč ne něco jiného. Dnešní den je výjimečný v tom, že žádné téma neuzrálo a já jsem přijmula tohleto fórum jako objednávku s tím, že to neumím přednášet na objednání. A tak mě nezbývalo, než poprosit své blízké přátele. A požádala jsem jednu kamarádku s tím, že jsem jí říkala, ty mě znáš, tak prosím tě, pomoz mi a řekni mi, o čem já bych mohla na takové akci mluvit. A se tak zadívala do dálky, zamyslela se a řekla, no tak promluv o tom, jak jsme k tobě přišli do praxe s těmi nemocnými těly a museli jsme pochopit, že nejdříve si budeme muset vyléčit duši a pak teprve možná ta těla. A potom, jak jsme si někteří odnesli poselství grálu. A já jsem se zaradovala, protože jsem věděla, že u toho jsem byla, že to vím, že to jsem prožila a že o tom můžu mluvit. Takže jí tímto ještě jednou děkuji, protože ona tady dnes sedí. Kdyby nebylo jí, nebylo by téma, já bych řekla dobrý den a nashledanou. Mám ještě jeden zvyk a ten souvisí s mojí původní profesí, kdy jsem hodně sportovala a učila tělesnou výchovu. A tak se mi stává, že některé životní okamžiky nebo fáze mám u nich takovou tendenci přirovnávat je k nějakým sportovním disciplínám. Zvláště atletika mě táhne. A když jsem přemýšlela o tom, co mi život můj i život druhých lidí, které potkávám v praxi, připomíná, kromě toho, že je to téměř u všech pěkná horská dráha, tak mě napadlo, že je to takový překážkový běh na 100 metrů nebo 400 metrů. Ale pak mi došlo, že to jsou sprinty a že život by neměl být o sprintu. A tak jsem přemýšlela o tom, že život je o vytrvalosti. A v tu chvíli se vynořila taková paralela mezi nejdelším vytrvalostním během, což je maraton, a mezi tím maratonem životním. Tak posuďte sami. Na každém startu každého závodu mají všichni závodníci, všichni běžci stejné podmínky. Výchozí bod je pro všechny stejný, tak jako pro nás. Potom zazní výstřel a běžci se vydávají na trať. Po krátké době se pole roztrhá, někdo běží hodně vepředu, někdo uprostřed a někdo holt pozadu. Ale všichni jsou neustále v pohybu. Tak by to mělo být i v životě. Každý závodník, který stojí na té trati, tak není schopen dohlédnout do cíle. Takže mu nezbývá, než být v důvěře, že vedení závodu připravilo závod opravdu zodpovědně, že trasu dobře vyznačilo a že určilo stejná, jasná, konkrétní pravidla naprosto pro všechny. To, v jakém pořadí běžci na trati běží, určuje její svobodná vůle, neboť ta určuje, jakým tempem poběží. Takové je to i u nás v životě. Tempo a pořadí ale závisí ještě na dalších aspektech. Třeba na tom, jak moc jsme se poučili z minulých závodů. V životě, jak moc jsme se poučili z minulých životů. Nebo na tom, jak moc a hodně jsme trénovali. Vstávali, padali, nevzdávali to, ale prostě pilovali běžeckou techniku a také, jak jsme se připravili psychicky na takovou zátěž, jako je maraton. Spousta sportovců vám řekne, že byli perfektně fyzicky připraveni, ale selhala psychika a oni nedošli do cíle anebo nezvítězili. Zajímavé na takovém závodě je, když ho sledujete v televizi, že kolem trati jsou občerstvovací stanice, ale žádný běžec se nemůže zastavit, občerstvit a pokračovat dále. Může tak maximálně zpomalit, protože mu jde o čas. Tak jako nám. Když takový běžec doběhne do cíle, tak často na těch obličejích vidíte takovou fyzickou únavu a vyčerpání, ale přesto z těch lidí, pokud proběhli cílovou páskou, vyzařuje štěstí, radost a je jim vidět na tváři úsměv.
Já se domnívám, že je to tím, že si v tu chvíli uvědomují, že vůbec nebylo důležité zvítězit nad druhými, ale že to nejdůležitější bylo zvítězit sami nad sebou. To je asi to nejchutnější a největší vítězství. Když se mi vybavuje takový příběh z paraolympiády, kdy paraolympionici běželi nějaký vytrvalostní závod a jeden z nich na trati upadl. A ostatní, kteří to zaregistrovali, tak zastavili, vrátili se k němu a zvedli ho. A všichni společně došli do cíle. Já myslím, že i tohle je vítězství sám nad sebou. Na takovém závodě je zajímavé to, že vám nikdo nemůže půjčit jeho plíce, srdce, mozek, nohy, aby se vám lépe běželo. Prostě každý běží sám za sebe, jako je to v životě. A já nemůžu běžet svůj závod za svoje děti a oni ho nemůžou běžet za mě. Prostě přinejmenším jde o to, že každý patříme do jiné kategorie. Oni do dorostu a já do veteránů. Ale lišíme se svou zralostí a řekněme, že druhem. A tak je to i v životě. Je těch paralel opravdu hodně. Každý člověk, který doběhl nějaký vytrvalostní běh, kde si sáhl až na dno, což maraton určitě je, já jsem ho nikdy neběžela, ale běžela jsem jiné tratě, na kterých jsem myslela, že umřu, takže vím, o čem mluvím. A každý, kdo tohle absolvoval, tak poté, co to má za sebou, si většinou říká, že do toho půjde znova, že to prostě nevzdá. Protože už bude jistější, zkušenější a také si více věří. A také proto, že ho maraton naučil, že co se nehýbe, to atrofuje, to kolabuje, to prostě se rozkládá. Jenže to je jeden ze základních zákonů vesmíru, zákon pohybu, který platí i v našich životech. My žijeme na planetě, která je školou pro lidské duchy. Máme veškeré podmínky pro růst a vývoj. To jsou všechny ty situace a ty lidi, které potkáváme ve správný čas na správném místě. A nám se ty situace a ti lidé někdy líbí, ale častěji nelíbí, protože to neodpovídá našim vlastním přáním a představám o tom, jak by měl tento svět fungovat a zvláště naše životy. Jenže to nemění vůbec nic na tom, že tento vesmír běží podle nějakých zákonů a my máme jenom dvojí možnost. Buď se do nich vpravíme a oni nás ponesou, anebo se proti nim postavíme a oni nás smetou. Já jinou neznám. Když mluvím o zákonitostech vesmíru, tak se mi tady vždycky vybaví takový obraz, já nevím, kde jsem k tomu přišla, možná v nějakých kartách jsem to viděla, obraz dvou labutí. Přičemž ta první labuť ví, oč běží, takže se nechává unášet říčním proudem na místo určení v důvěře, že tam bude ve správný čas, na správném místě. Přitom monitoruje to, co se děje po obou březích a samozřejmě přiloží ruku k dílu, ale je v důvěře, že dojde na místo určení. Ta druhá labuť si počíná poněkud pošetile, protože ta se rozhodla, že ví všechno lépe, že je chytřejší a otočila se proti proudu. A pádluje a pádluje. A kdo jste zažil někdy jízdu na kánoji proti proudu, tak někdy se to dá přepádlovat, ale většinou se člověk unaví a stejně vás to strhne na místo určení. Takže stejné je to s tou labutí. Nakonec je tak vyčerpaná, že to vzdá a strhne jí to tam, kde má být. Rozdíl mezi nimi je v tom, že ta první do toho šla dobrovolně, zatímco ta druhá musela být tvrdě donucena. Myslím, že ta druhá si skutečně počíná pošetile, ale když se podívám kolem sebe na svůj život i životy druhých lidí, tak si myslím, že my se chováme úplně stejně. A tak náš svět vypadá asi následovně. Stavíme sice větší domy a širší dálnice, ale máme nízké pudy a úzkoprsé myšlení. Stavíme větší domy a přesto máme menší rodiny. Stavíme domy, ale bouráme vztahy mezi lidmi. Nosíme domů vyšší platy, ale nenosíme sebe. Máme vyšší platy a přesto nižší morálku. Rozmnožili jsme svoje majetky, ale omezili své hodnoty. Máme více znalostí, přesto méně soudnosti, více kompromisů a přesto méně času. Více svobody a přesto méně radosti. Mluvíme a nenávidíme mnoho a milujeme a mlčíme málo. Došli jsme až na měsíc, vrátili se a neumíme přejít ulici a navštívit sousedy. Poznali jsme celý širý vesmír kolem nás a neznáme sebe. Pracujeme od rána do večera v práci, kterou nemáme rádi, abychom si kupovali věci, které nepotřebujeme.
Pracujeme od rána do večera v práci, abychom vydělali hodně peněz, ale přitom si ničíme své zdraví, takže pak ty vydělané peníze musíme zase investovat do obnovy toho zničeného zdraví. Já myslím, že to není pošetilé, že to už je úplné bláznoství. A v té štvanici, kde jediným honícím psem jsme my sami, není prostě čas na nic duchovního. Na pozemské záležitosti, na ty světské, si všimněte, máme vždycky času dost. Nasazujeme veškeré síly, přinášíme oběti, investujeme miliony. Ale na Stvořitele prostě nemáme čas. A přitom většina z nás ví, že to všechno, za čím se ženeme, tady v jednom okamžiku můžeme nechat. To, čemu my říkáme smysl života, to znamená svoje majetky, své blízké a také své fyzické tělo. A na duši, která je naším největším darem, prostě nemáme čas. A přitom je to to jediné, co si odsud odneseme s těmi hlubokými zářezy, které tam na ní vznikly jenom vnitřním prožíváním. Ale to je také jediná opora, kterou se budeme moct na druhé straně opřít. O tom jsem přesvědčena. Je samozřejmé a jisté, že pozemské věci mají v našem životě své místo, ale když bychom si dokázali najít stejné množství času na to duchovní. Když se lidé v praxi ptají, co myslím tím duchovním, tak tím myslím otázky života a smrti. Myslím tím otázky původu lidského ducha a jeho úkolu, nebo otázky svobodné vůle, kde se bere duchovní síla, nebo otázky osudové rozdílnosti, spravedlnosti, a nebo co je to vlastně ta pravda s velkým P, a nebo kdo je Stvořitel a jak si ho mám představit, a nebo je to vůbec možné, lze to. Tady jenom takový, k tomu, co jsem řekla, jeden fiktivní rozhovor založený na pravdivých reakcích. Říká otec synovi: synu, já nechápu, jak se můžeš zajímat o tyhle ty věci. Tyhle ty věci, to je takový výraz na různých kurzech zaměřených na duchovno. Taky vás zajímají tyhle ty věci, tak abyste věděli, to je o duchovnu. Jak tě to může vůbec zajímat, tyhle ty věci? K čemu to potřebuješ? Na co ti to v tom životě je? No, tati, já prostě potřebuju znát odpovědi na některé otázky, protože se mi dějou věci, kterým nerozumím. Protože se mi stále něco vrací, něco se opakuje, to už snad nemůže být náhoda a já to nedokážu uchopit a mít to ve svých rukou, no tak prostě hledám. Já to ale stejně nechápu. Jak to děláš, že toho svýho Boha všude vidíš? A já, tati, nechápu, jak to děláš ty, že ho nikde nevidíš a přitom si součástí jeho díla. Není čas na duchovní. Když budete poslouchat v kuloárech nebo vůbec mezi lidmi, tak často uslyšíte dvě věty. Promiň, o tomhle se vážně nemůžu teď bavit, víš, mám příliš mnoho práce. Že jeden pojem je pracovitost a druhý, promiň, o tomhle vážně teď nemůžeme mluvit, já mám příliš mnoho povinností. Takže takové malé zamyšlení nad oběma pojmy. Není malých prací. Každá práce, která je dělaná s vyšším smyslem, s láskou a s cílem něco zlepšit, zušlechtit, je hodnotná. A my lidé si často neuvědomujeme, že právě velké věci vznikají velkým množstvím malých prací. Tohle fórum není výsledkem 7 přednášejících tady na pódium. Aby se něco takového mohlo uskutečnit, tak je zatím několika měsíční práce lidí, kteří tady dnes vůbec nejsou k vidění nebo jenom probíhají. I herci vám řeknou, ačkoliv oni jsou ty hvězdy, že kdyby nebylo štábu filmového a všeho toho zákulisí, tak že by vlastně žádný úspěch filmu nebyl. A to si myslím, že v každé profesi je možná někdy si uvědomit. Někteří lidé dělají svoji práci pro ní samou, nebo ji nesnáší, nemají rádi, ale za nimi jsou často vidět žalostné výsledky a nešťastní lidé. Jeden můj blízký přítel říká, že země je zpustošena pracovitými lidmi. A já se tomu vždycky upřímně zasměju, protože mi to přijde vtipné. A pak mě ten úsměv stuhne, protože si uvědomím, jak je to velká pravda. On říká, že užitečný člověk není pracovitý člověk, ale šťastný člověk. Protože když je člověk šťastný, tak má přirozenou touhu a potřebu vyjádřit svůj vnitřní stav tvořivě. A pak je pracovitost důsledkem jeho vnitřního štěstí. Jestliže je člověk jenom pracovitý, tak potom často zapomíná na volání své duše. Kdybych to psala, tak bych tam dala 3 vykřičníky. A pak jeho pracovitost nepůsobí tvořivě, ale pustošivě. Bych to lépe neřekla. Druhý pojem, o kterém jsem se zmínila, je povinnost. My lidé máme spoustu povinností. Máme pracovní, rodinné,
domácí povinnosti a na to největší jsme jaksi zapomněli. Ani se neptáme a kdyby náhodou nám to někdo řekl, tak děláme, že nevíme. V pozemském, když vám někdo pronajme dům, tak vám jistě dává dispoziční právo, ale také zároveň vám ukládá adekvátní povinnost. Přinejmenším každý měsíc zaplatit. A my nejsme majitelé této země. Dostali jsme ji do pronájmu a měli jsme být dobrými správci. To, že jsme totálně zklamali, je vidět na každém rohu. I my jsme dostali dispoziční právo ve své svobodné vůli. Ale kdo z nás se ptá, co za to? Jaká se po nás žádá adekvátní povinnost? Já nevím, jak se kdo ptá, ale měla jsem potřebu na to upozornit. Většina z nás má povinnosti, mezi jinými, které nemá ráda. Když jsem se snažila vypořádat s takovými povinnostmi a změnit k nim postoj, tak úplnou náhodou přišlo jedno číslo časopisu Svět Grálu. A tam na zadní stránce byl citát od Thakura. A to mi velmi pomohlo. Přišlo to v pravou chvíli. Tak já se s vámi o něj podělím. Spal jsem a snil o tom, že život je radost. Probudil jsem se a uviděl, že život je povinnost. Plnil jsem ji a pochopil, že splněná povinnost je radost. A já myslím, že každý z nás zažil, jaká to je, když máte splněnou povinnost. Je to úžasný, krásný pocit, který velmi nabíjí energeticky. Takže splněná povinnost je radost. A ještě jeden dodatek zamyšlení nad tím, co je povinnost. Tento příběh, který bych ráda tady sdělila, je spíše pro ty, kteří už došli k závěru, že věří v, řekněme, přijatelno pro všechny v nejvyšší sílu, která stvořila tento vesmír a tedy i nás. Nebo pro ty, u níž ta víra už přešla v přesvědčení. Je to příběh z této knihy Buddha a i když vypadá jako pohádka, není to pohádka a každý, kdo jenom trochu chce, si tam může najít své. Já se ho pokusím převyprávět. Je to příběh princezny Janandy a Gautámy Siddhárty Buddhy. Princezna Jananda byla dívka, která už od dětství mívala sny, v níž mohla vidět věci, které se později staly. A tak jednoho dne viděla i svého budoucího manžela. A proto také v dospělosti odmítala veškeré potenciální nápadníky a ženichy. Kdo znal Gautámu Siddhártu, tak věděl, že to nemůže být nikdo jiný než on. A tak se jednoho dne setkali. Jananda ho okamžitě poznala a jeho první myšlenka byla, jaká by to musela být blaženost pojmout tuto ženu za svoji a řídit po jejím boku celou říši v úctě ke Stvořiteli. Ovšem okamžitě ji zapudil, tuto pravou první myšlenku, a přesvědčil Janandu, aby až bude tázána, který ze 3 bratrů je ten, jehož viděla ve svém snu, tak aby zalhala a neoznačila jeho. Jananda ho poslechla a stala se ženou jeho bratra. Byla mu dobrou ženou, avšak pověla mu jen 4 děvčata, ale žádného syna, který by mohl být následovníkem a dědicem. A Gautáma šel svou cestou. A pak se jednoho dne znova setkali, ale to už ho Jananda navštívila po smrti, řekněme ve svém astrálním těle, a pravila. Gautámo, špatně jsme si vysvětlili to, čemu lidé říkají povinnost. Povinnost je bezpodmínečné plnění vůle Nejvyššího v úkolu nám daném. Mým úkolem bylo přivést zemi dědice, následovníka tvého učení a vychovat ho v úctě ke Stvořiteli. Nemohla jsem svůj úkol splnit, protože muž, který mi k tomu byl vyvolen a určen, mne odmítnul. A nyní nemůžu zahájit vzestup, dokud s tebou nepromluvím a nezdělím ti to, co mi bylo řečeno. A pokračovala. Neptali jsme se po vůli Nejvyššího. Chtěli jsme být chytřejší, protože jsme věřili, že je to správné rozhodnutí, neboť nás stálo největší sebezapření a sebeodříkání. Avšak Bůh této oběti nežádal. Měli jsme se stát manželi, nezříkat se jeden druhého a vytvořit takové manželství, které by bylo příkladem celému národu. Když to Gautáma uslyšel, tak zasténal. Uvědomil si, že do té doby se vždycky ptal na vůli Nejvyššího, ale tentokrát právě proto, že ho to stálo největší sebezapření, si byl jistý, že se rozhodl správně. Avšak Bůh této oběti nežádal. A tak, když se později obvinoval, tak uslyšel hlas z hůry. Gautámo, chybil si, protože jsi se neptal, a to i přesto, že jsi měl ty nejčistší úmysly. Proč?
protože jsi si svým rozumovým myšlením sám stanovil pojem povinnost. Víc bych tomu nedodala, myslím, že je tam všechno. Takže tolik Gautama a Nityananda. Není čas na duchovní, to je pouhá výmluva našeho rozumu, který nikdy nebude schopen pochopit duchovní, protože jeho oborem je pozemské. Lidský duch, naše podstata, nezná tuhle výmluvu. On má vždycky čas na duchovní, protože v sobě nese jiskru, která plane touhou po pravdě. Když člověk nemá čas na duchovní, tak často bývá donucen. To jsou všechny ty nárazy, které nás potkávají, všechny ty nevyléčitelné choroby, rozvody, úrazy, havárie, smrt blízkých osob a tak dále. To vždycky znamená, člověče, jdeš někde v životě chybným směrem a nestojíš v zákonech tohoto vesmíru. A já bych, protože v anotaci jsem psala osudové okamžiky lidí, tak bych tady použila 2 příběhy z praxe, na nich se můžeme všichni hodně naučit. Je na nich vidět, jakým způsobem jsme vedeni, že nic není náhoda, že když člověk nepřestává s dobrým chtěním, takže mu přicházejí pomoci, anebo i to, jak fungují zákony tohoto vesmíru. Nerozebírala bych tady dnes duchovní příčiny fyzických onemocnění, na to je spousta literatury a lidé už o tom ví, že příčina je vždycky v duši, když se jedná o tělo. První příběh, nebo oba ty příběhy spojuje to, co my označujeme jako nevyléčitelná choroba, rakovina. První je příběh ženy a druhý je příběh muže, kteří spolu nemají nic společného. Té ženě bylo tehdy 34 let a měla 2 malé děti. A už nějaký čas šlapala po nějaké duchovní cestě, třídila si informace z různých náboženství a hledala odpovědi na své otázky. A než přišla tato diagnóza, tak už měla rok v ruce poselství Grálu, kde jsou vysvětleny zákony stvoření nebo vesmíru. A když jí to bylo oznámeno, tak zaujala takovýto postoj, protože věřila, že jsou jenom nevyléčitelní lidé, ale ne nevyléčitelné choroby, tak když to teda věřím, tak teď jsem dostala jenom příležitost si ověřit, zda je to pravda. A postavila se do 2 pozic. První byla, jestliže tady mám zůstat a nikomu to pomůže, když to zvládnu bez klasické léčby, tak udělám všechno pro to, abych otočila svůj život o 360 stupňů ve své duši a podpořit tělo. Druhý postoj, protože ale věděla, že někdy člověk udělá opravdu úplně všechno a přesto musí ze života odejít, řekněme, z vyššího hlediska. Třeba proto, aby to pomohlo někomu jinému se posunout, vyvinout v něco lepšího a čistšího, změnit své priority. Nemoc nikdy není určená jenom pacientovi, ale celému jeho okolí, což si každý může vypozorovat. Tak zaujala takovýto postoj. Jestliže je to tahle varianta a někomu to pomůže a já musím odejít, tak já přijímám. Ale vsadila na tu první. Výsledkem byla spontánní remise, což znamená, laicky řečeno, odpusťte mi, neznáme příčinu vašeho uzdravení. Příroda si pomohla sama. Ona ale věděla, že příroda vám pomůže jenom tehdy, když si pomůžete sami. A moc dobře věděla, jak musela v krátké době změnit svůj život. Vztah k sobě, k druhým lidem, ke světu, k Bohu. Myslím, že se jí nepodařilo otočit o 360 stupňů, ale o více než 180 tehdy určitě ano. Zajímavé na tomhle příběhu je ještě jedna věc. Ona mi vyprávěla, že před několika lety se zajímala o to, proč zrovna ona má přerušenou čáru života, to je ta, co vede kolem palcového valu. A jak ty informace chodí z různých stran, s různými způsoby, tak si jí dostala do ruky kniha o chiromantii, to je čtení s rukou. A tam bylo napsáno, že to může znamenat 3 možnosti. Buď nevyléčitelnou chorobu, nebo rozvod, a nebo smrt. A ona si pomyslela, no tak, co bych si asi z té nabídky vybrala. A protože věděla, že jsou jenom ti nevyléčitelní lidé, ale ne nevyléčitelné choroby, tak zvolila tu první. No a tak se stalo, jak jsem povyprávěla. Ale dopadlo to dobře. Jenže to netušila, že za dalších několik let po dlouholetém manželství přijde rozvod, ale dodnes jsou s manželem, bývalým manželem, dobří přátelé. Takže i tohle dopadlo dobře. Ale to netušila, že za další rok přijde autohavárie, kdy v mikrospánku usnula a auto skončilo na vrakovišti a jí nebyl skřiven ani vlas. Kdeže by se nadála, že všechny 3 možnosti se jí budou týkat. Ale vyprávím to proto, že je to takový
jeden příběh ze života, kdy člověk si může ověřit, co se píše v díle Poselství králu ohledně zákonu. Že všechno se vždycky vrátí ke svému východisku. Nemůžeme říct, že ta žena byla chudák a že její život takhle zkoušel. Byly to sklizně. Ať z tohoto nebo jiného života zákon je pro všechny stejný. Všechno se vrátilo ke svému východisku. Ale co ten příběh potvrzuje, je to, že když člověk nepřestává s dobrým chtěním a usilováním k něčemu čistšímu a lepšímu, tak zpětné karmické účinky se zeslabují. A ta karma se rozváže symbolicky. Takže potvrzeno životem. Druhý příběh je příběh muže, onkologicky nemocného pacienta. Byl to, řekněme, nejsilnější případ z mé praxe. Přivedla mě k němu má kamarádka, s kterou jsme dělali potravinové doplňky a ona vyznává víru svědků Jehovových. Přivedla mě k onkologicky nemocnému pacientovi, který pocházel z dogmatické katolické rodiny. Mě, která staví své poznání na poselství králu ve světle pravdy. Já když jsem tu kombinaci viděla, tak jsem si říkala, co tohle může přinést. A viděla jsem, že věci se nemění náhodně, takže jsem byla v takovém očekávání a přineslo. Já jsem toho muže navštívila na onkologickém oddělení a když proti mně ležel, tak mě připomínal kamenné sochy u nás na vrchu Gotthard v Hořicích, takové galerie přírodní a přesně tak působil. Byl šedivý a nebyl v tom život. Přestože žil, já jsem necítila život. A ten den mu řekli, že už ho nemůžou pustit domů, že už je to opravdu na odchod na onen svět. Nějakým způsobem se to jeho manželce podařilo a nakonec jí ho dali domů. Takže jsme se setkali a proběhl mezi námi rozhovor, který trval od 8 hodin večer do 1 hodiny ráno. A všichni jsme z toho byli udiveni, protože on za celou tu dobu toho povídání, kdy měl velké bolesti, to snášel velice dobře a nepotřeboval morfium. Já o tom budu mluvit ještě na konci. Proč? Probíhal rozhovor a když jsem začala mluvit o životě a smrti a o nějakých zákonech, nějakém příkladu, tak on mě najednou stopnul a říkal, počkejte, ale to mluvíte o reinkarnaci, ale na to my nevěříme. Se jenom nadechla a říkala jsem mu, to nevadí, vám jde o život. A pokračovala jsem. Když jsem končila ten rozhovor a chtěla jsem odejít, tak já jsem nesla v ruce, měla jsem v tašce to poselství králu a nevěděla jsem proč, jenom jsem věděla, že ho mám vzít. A když jsem chtěla odejít, tak něco neznámého velice silně srazilo do té židle zpátky a já jsem věděla, že budu muset s pravdou ven. A tak jsem mu říkala, víte, já vám musím říct, kde ty zákony najdete. A tak jsem mu to řekla a dodala jsem, já bych sklidila, kdybych teď odešla a neřekla. No a když jsem odcházela, tak na stole ležela Bible a já jsem na ní položila to poselství a říkala jsem, tak a teď je to teprve celé. A odešla jsem. Za 3 dny volala jeho žena, že umírá a do několika hodin odešel z tohoto světa na zástavu srdce. Než zemřel, tak se snažil své ženě něco říci. Ona se mě potom ptala, co to bylo, že by jí to moc zajímalo. Řekl jí, že ty bolesti jsou už tak nesnesitelné, že už se to nedá vydržet. Ale to řekl i mě během toho rozhovoru, že ztrácí víru, protože ta bolest je nesnesitelná. Ten muž odešel na druhou stranu a jsem potom druhý den mohla vnímat. Náhodou nepřišli pacienti, já jsem usnula a tady nebudu rozebírat jenom pro představu. Bylo to jako když někdo překročí práh a vstoupí do tmavé místnosti, kde je tma. Jako když je stejně slepý a hluchý, jako byl tady, tak na druhé straně. Ale potom, jako by takové prozření, já nemám bolesti a přece žiju, tak přece je to pravda. Zajímavé na tom je ještě jedna věc. Půl roku předtím, než jsem se objevila já, tak jeho tchýně mu říkala katolička, víš, já věřím na reinkarnaci. A on jí říkal, to snad nemyslíš vážně, jak můžeš něco takového věřit. Za půl roku se tam objeví 3 dny před jeho smrtí cizí žena a mluví o reinkarnaci. Tento muž také říkal, že by chtěl Bohu něco vrátit a proto by chtěl umírat v bolestech. Také řekl jako inženýr, který projektoval onkologii, že tohle se jemu nemůže stát. Přesně na té ležel. Ta žena předtím řekla, že by chtěla dostat rakovinu, aby lidem mohla dokázat, že tudy vede cesta. Stalo se. Samozřejmě už ta duše musí někde tušit, to neřekne člověk při smyslech. Ale to jenom tak odbočka, jakou sílu mají slova, jak
formují a materializují. Říkala autorka poselství od protinožců. Dávej si dobrý pozor na to, co si přeješ a co říkáš, mohlo by se ti to totiž stát. Takže to byl velmi silný příběh, ale tam byly ještě další zajímavé věci. Ten muž, než jsem se objevila v jejich rodině, tak měl sen, ten vám povyprávím. Říkal, že stál v kostele a čekal v řadě na hosty. A když na něho vyšla řada, tak došly hostie a farář řekl, já dojdu pro nové, počkejte tady, pro další. A v tom okamžiku se zpoza závěsu vynořila žena a řekla mu, já vám dám jinou, lepší. A já jsem se ho ptala, a byla lepší? A on říkal, no, byla krásně zdobená. A potom, že držel nějaký lexikon písní, neznám, a povídal, no a tak se jí začal pojídat a ona byla nějak víc upečená, já jsem to nemohl strávit. A tak mi to napadalo, nadrobilo se mi to do té knihy, ale já jsem to ještě po kousíčkách vyzobal. A potom najednou ta žena zmizela a přichází farář a on si pomyslel, to netrvalo tak dlouho, tak to se mohl počkat. To už jsem mu do toho vstoupila a znova jsem mu říkala, nemohl, vám jde o život. Ale měla jsem dodat o duši. Má kamarádka říkala, když jsem jí to vyprávěla, zase jedna zachráněná duše, která přišla o něco vědomější na druhou stranu. Ale já nebyla ten záchranář, já byla jenom použitá jako prostředník a nástroj. Ale proč? Protože totiž on pocházel z rodiny, která ho opravdu kleštila tím dogmatem. Ty lidi poznala, bylo tam hodně sobectví a oni spolu i nemluvili do jeho smrti a tak dále, ale pořád na něho tlačili. Já se domnívám, že mu bylo pomoženo, že odešel na druhou stranu s tím, aby tam mohl stoupat nahoru, protože oni by ho nenechali. To on, jediný z té rodiny, měl poctivou touhu po Bohu. Jeho žena čte poselství a jeho tchyně také a občas se vídáme. Tak nech si každý z toho veme, co potřebuje. Stejně jako se ptala ta paní, se ptají lidé, ale proč zrovna já? Proč můj manžel, můj blízký, přítel? A dodávají, vždyť my jsme věřící a my jsme duchovně otevření. Ale moje zkušenost je, že duchovně otevřený a duchovně dělající je diametrální rozdíl. A že znát cestu a jít po cestě jsou skutečně dvě rozdílné skutečnosti. Tady jeden rozhovor, který před lety proběhl s mojí kamarádkou. Ona si přinesla domů poselství a začala přemýšlet o životě trochu jinak. A vyvolalo to napětí v rodině, zvláště u jejího manžela. A když jsme se o tom bavili, tak ona mi říkala, víš co, ale on je takový, jako on je sečtilý, on se s tebou může bavit o všech náboženstvích. Hinduismus, buddhismus, křesťanství, islám, judaismus, všechno s ním můžeš probrat, on ví úplně všechno. Jsem se poslouchala, pak jsem neodolala a zeptala jsem se, no a k čemu je to dobrý, když k tobě se chová pořád stejně. A ona se snažila dál ho obhajovat. A já už jsem pak byla schopná jenom dodat, no to všechno, o čem mluvíš, tady zůstane s jeho mozkem, ale na druhou stranu přijde člověk, duše, která bude stejná nebo skoro stejná, jako když se narodila. O čem to je ten smysl života? Jsme stále přátelé, ale vídáme se jenom 2krát do roka. V anotaci jsem psala jednu větu. Cest k pravdě je tolik, kolik je lidí, avšak pravda je jen jedna. Na tom druhém bych si dovolila trvat a na tom prvním bych něco poopravila, aby to nebylo zavádějící. Podle mého názoru cesta je jenom jedna. To všechno, co jsem myslela, ty cesty ostatní, jsou jenom odbočky z hlavní cesty. Je to stejné jako u toho maratonu. Když chcete doběhnout do cíle, nemůžete běžet přes pole, luka, lesy a protrhnout cílovou pásku, ale musíte běžet po vyznačené trati, která má jasná pravidla. A stejné je to s cestou k pravdě. Jediný rozdíl je v tom, jakým způsobem běžíme, jdeme, jaké schopnosti použijeme a jak je využijeme, ale to nemění směr ani cestu. Co je tou jedinou cestou? Už to bylo řečeno v tom příběhu o Gautámovi. Bezpodmínečné plnění vůle nejvyšší, díky níž jsme vznikli a existujeme. A tady zase jeden příběh z praxe. Navštívil mě opět muž katolické víry. To není náhoda, že člověk přitahuje lidi tohoto vyznání. No. Má samozřejmě své důvody, ale byl další z řady a trpěl obsedantní poruchou. To jsou takové ty nutkavé myšlenky a následně nutkavé činy, takže ti lidé dělají v podstatě nesmyslné věci, uvědomují si to, ale nejsou schopni to zastavit. A on po nějakém tom rozhovoru mi říkal,
no ale jak já to poznám, co je ta vůle Boží? Kde to najdu? Já jsem mu říkala, no já nevím, kde to najdete vy, ale já jsem to našla v zákonech tohoto vesmíru. A on říkal, a kde najdu ty zákony? Já nevím, kde je najdete vy, ale já jsem je našla ve světle pravdy v poselství Grálu. A kde dostanu to poselství? Říká, nevím, kde ho dostanete vy, ale já ho mám ve skříni. A tak si ho odnesl a jednou za rok se vidíme. Takže to jenom kde. Když jsem chtěla ukončit svoji přednášku, tohle povídání, tím, že bych třeba řekla, k jakému jsem došla poznání, co je pravda, tak si najednou, když na mě někdo něco hodí, vybavil rozhovor s jednou paní, která mi vyprávěla, že když dostala poselství od nějakých známých, tak oni hned k tomu řekli, kdo je autorem. A ona mi říkala, že jí to mrzelo, že z toho byla smutná, protože si na to chtěla přijít sama. A vzhledem k tomu, že tahle rozhovor přišel v okamžiku, kdy jsem chtěla mluvit o pravdě s velkým P, tak já bych si neodpustila, kdybych někomu vzala možnost, aby se na to přišel sám. Ale mohla bych alespoň napovědět, jak to poznáte, když je to pravda. Když je to pravda, tak to oživuje, občerstvuje. Můžete se o tom bavit hodiny a nejste unavení. Vy jste ten onkologický pacient. Když je to pravda, tak to povznáší ducha a netáhne ho to dolů. Když je to pravda, tak to osvobozuje od tlaku, který jste cítili a neuměli jste si ho vysvětlit. A když je to pravda, tak to vždycky stojí v zákonu a zapadá to. A jestliže člověk nepřestává toužit po tom světlém, čistém, dobrém, po pravdě, tak pak se teprve vytváří mosty a cesty, aby po nich mohla zpátky proudit pomoc. To je podmínka. Já bych to své povídání ukončila slovy autora poselství Grálu a už bych tomu nic moc nedodávala, protože bych si přála, aby jednu větu ano na závěr, ale přála bych si, aby to zůstalo dáno tak, jak to bylo psáno. Posluchač a čtenář mých přednášek nechť pracuje stále na sobě, nechť klade sondy a mosty od jedné přednášky ke druhé a rovněž ven do velikého i malého světového dění. Teprve pak bude moci poselství Grálu pochopit a shledá, že se postupně uzavírá v jeden dokonalý celek a nezanechává mezery. Stále znovu se bude čtenář vracet ve všem dění k základním rysům. Všechno bude moci vysvětlit, všechno odvodit, aniž bude muset měnit třeba jen jedinou větu. Slovo poselství Grálu je živé, takže v něm hojně naleznou jen takoví lidé, kteří mají v duši skutečně poctivou touhu. Pro domýšlivce a pro ty, kdo hledají jen povrchně, zůstane poselství jen knihou o 7 pečetích. Chci vyplnit mezery, které dosud zůstávaly v lidských duších nezodpovězeny a které tomu, kdo vážně přemýšlí, nikdy nedopřejí klidu, jestliže poctivě hledá pravdu. Za malého lidského ducha, který je přesto součástí tohoto divuplného stvoření, jeden dodatek. Co na tom, že pravda bolí, jen když je to konec slepoty. Vám děkuji za pozornost.